Tři měsíce uplynuly jako voda a je tady další vylosování výherkyně nebo výherce soutěže Štěstí přeje připraveným. My jsme se na tu vodu také ptali, protože minulá otázka zjišťovala, co dělat při záchraně tonoucího, jak se má tonoucí chovat. A správná odpověď byla pod písmenem B, chytit se například lana nebo větve, kterému zachránce podá. Samozřejmě zachránce by neměl při záchraně ohrozit svůj život. No ale protože další soutěž budeme losovat před Vánocemi, tak ta následující otázka se bude týkat spíše událostí, které se třeba ve špatném počasí v zimě můžou stát na silnici. Ale to trochu předbíhám, protože nejprve musíme vylosovat právě výherkyni nebo výherce toho minulého kola, který nebo která dostane dárkové předměty Institutu ochrany obyvatelstva Lázně Bohranič. A proto už tady se mnou je moje kolegyně Markéta Bečičková z Institutu ochrany obyvatelstva. Já tě, Markéto, poprosím, aby si vylosovala jednu šťastlivkyni nebo jednoho šťastlivce. Tak jdem na to. Hrábneme tam. Tak. Ota Drábek, Kašava. Výborně. Otovi Drábkovi do Kašavy gratulujeme. Vyhrává dárkové předměty a upomínkové předměty Institutu ochrany obyvatelstva a určitě se může zúčastnit i té následující soutěž následujícího kola. V tom se ptáme, jakým způsobem hasit začínající požár automobilu, požár motorové části osobního auta. To je při zamrzlých zimních hadičkách docela dobře možné. Tak tedy za A hasit jen mezerou mezi mírně zdvihnutou kapotou a motorem, nebo za B otevřít nebo případně odstranit kapotu a hasit pěkně ze zhora, anebo za C nehasit, protože bychom zničili stopy důležité pro pojišťovnu. Otázku vidíte, otázku také najdete na našich internetových stránkách tvhasiči.cz a samozřejmě tam najdete i správnou internetovou adresu mailovou, na kterou odpovídat. Připomínám, že uzávěrka této předvánoční soutěže je 12. prosince a od firmy Hastex Hasper dostanete krásný hasicí přístroj, o kterém, jak pevně věřím, o Vánocích určitě nebude potřeba, ale kdyby, tak určitě Štěstí přeje připraveným.